Tenhle návod bude o tom, jak použít v Power BI desktopu tvorbu DAXových measures pomocí Copilota. Nechám asi na vás, abyste posoudili, jestli je to pro vás výhodné nebo není. Musím říct, že na něco to vlastně vypadá docela zajímavě, na něco to ale generuje výsledky, které mně přijdou spíš zavádějící. Takže posuďte sami a vyzkoušejte na svých datech. Podívejte třeba tady. Mám banální vizuál, produkty, nákupní cena, prodejní cena. Chtěl bych novou míru, která mě spočte rozdíl mezi těmi dvěma cenami. Vyjde jakási marže. Dám nová míra, dám rychlá míra a tady se přepnu na Copilota. Ty rychlé míry už tam jsou docela dlouho. A ty bezkopilotovské, já je vlastně moc rád nepoužívám, přijde mi to často trochu příliš složité, ale s tím Copilotem je to novinka, tak můžu vyzkoušet. Chtěl bych vidět rozdíl nákupní a prodejní ceny. Vidíte, že vám nějak hezky napovídá. Něco vyšlo a vlastně tohle vyšlo dobře. Tady vidíte, že si spočetl proměnou nákupní cena proměnou prodejní cena, hezky si docela jako nazval a pak je odečetl. Abyste tomuhle vůbec nějak rozuměli, musíte znát fungování proměnných v DAXu. Bez toho to nemáte šanci pobrat. Tak zkusíme další. Podívejte, třeba si vizuál trošku předělám, abych tam měl místo produktům tam dáme zkusíme si třeba vygenerovat míru, která bude porovnávat s loňskem, nebo nejprve vezme hodnotu z loňska. A podívejte, docela logicky hezky použitá funkce calculate. Musím ale říct, že tady dochází mi k takovému trošku omezení, protože on vlastně ten Copilot to naprosto správně vygeneroval, ale nevadilo mu, že máte vlastně docela blbě datový model. Jo? Vy tam nemáte třeba žádnou zatím datumovou dimenzi. Proto tohle je správně, ale tenhle výpočet se bude chovat různě trochu divně, protože správně pro tyhle věci tu datovou dimenzi potřebujete. Takže on splnil, co jste chtěli, ale vlastně výsledek pak není úplně správný, systémový a jednoduchý. Tak co bychom tak ještě mohli vyzkoušet? Zkusíme, kolik procent byly platby kartou. Tady je položka platba a my to chceme vidět. Kolik bylo kartou. Tak, tomu zatím moc nejde. A vidíte, že by to bylo přesně 50%. A vidíte, opravdu to bylo 50% kartou, takže tohle vyšlo taky dobře. Jo, je to docela už takový pokročilý DAX, nebo relativně malinko pokročilejší DAX, kde si tedy spočtete kartové a pak to dělíte vším. Musím říct, že bych třeba tady asi sám použila raději funkci count rows pro počet řádků, protože tady by se to mohlo chovat třeba někdy divně, kdyby tam byly chybějící hodnoty a podobně, ale jako něco z toho vyšlo a třeba by se to někomu mohlo hodit. Za mě trošku spíš si jako myslím, že tohle může zmást začátečníka,
protože ten DAX, který to generuje, není úplně jednoduchý. Když tu míru spočtete, prostě ji dáte přidat, ona se tady objeví a pracujete s ní jako s jakoukoliv jinou mírou. Už ji nemůžete nějak jinak změnit než přepsáním DAXu. Tak jo, takže tohle byly 3 ukázky toho, jak vám může Copilot pomoct při generování DAXových measures. Já tohle video nahrávám v únoru 2024. Jsem si skoro jistý, že ten Copilot se bude vylepšovat a že třeba něco, co mě tady nešlo, vám už může později fungovat a že ty výsledky budou lepší a lepší.